Harise Harbu vítáme na startu letní přípravy. Zároveň se startem přípravy mám tu čest říci, že fanoušci tě vyhlásili jako nejlepším hráčem jara. Bylo to jaro z tvého pohledu opravdu tak vydařené? Tak, jaro je bylo, může se říct, a jsem rád, že se fanoušci tak hlasovali. A jako dařilo nám se, ale musím říct, že celý tým hrál dobře a to je bylo důležité. Ty jsi pozbíral celou řadu ocenění, ale pravdě dá se říct, že tohle je vlastně první ocenění přímo rovnou od fanoušku, tak je to pro tebe příjemnější, než když ti třeba dají nějakou cenu novináři? Tak určitě, že je, protože fotbal se hraje pro fanoušky a oni se dívají na to a určitě, že je. Mělo v Bosně odezvu ty ceny, které jsi získal v Česku, protože jsi byl třetí nejlepší střelec soutěže, druhý nejlepší cizinec, třetí nejlepší hráč, druhý nejlepší útočník. Zaregistrovali to u vás doma v Bosně? Tak určitě, že jsou zaregistrovali, sledoval jsi to dost a všichni jsou mi pogratulovali. Co jsem rád. Mimochodem, jak jsi viděl první vystoupení bosenského týmu na mistrovství světa? Tak první zápas podle mě jsme překvapili celý svět, protože jsme odehráli dobrý zápas, ale na konci nám se nepodařilo. Prohráli jsme 2-1 proti velmi silného soupeře Argentiny, ale doufám, že v příštím zápase podáme takový výkon a můžeme postupit dál. A jak jsi strávil dovolenou? Kde jsi byl nebo jak jsi odpočíval? Tak byl jsem doma, jsem byl furt u rodiny a možná jsem 3 dny šel do moře. To je všechno. Takže odpočatý, připravený, zregenerovaný. Ano, úplně. Ať se ti daří, Harise.